Čau, tady Ondra, vítejte u mého dalšího unboxingu. Jak jsem minule slíbil, tak také plním a máme tady ještě jednu hru z distribuce Blackfire, tentokrát s názvem Svět po nás, což je hra, ve které nebudete hrát za člověky, ale za opice, protože ty jsou přizpůsobivější a po vzoru planety opic tak přežili i různé pandemie a skonání lidského pokolení, takže budeme hrát za opice a budeme se snažit v tom postapokalyptickém světě přežít lépe než naši soupeři. K hře jsem dostal ještě tady tuhletu jednu promodesku, takže tady mám jednu desku navíc, která je takhle už hezky vybalená, ale to důležité je samozřejmě to, co najdeme tady přímo v tomhletom balení, na které se teď společně budeme moc podívat. Tentokrát nezačnu klasicky tou zadní stranou, ale tou přední, protože na ní můžete vidět hezky prašnou bránu, pokud se nepletu, a je to prašná brána. Co jsem pochopil, tak vlastně tenhle ten přebal tak byl přímo vytvořen pro tenhle ten náš český trh, protože jinak na tom přebalu by byla jiná stavba, je to přesně udělané tak, aby to bylo ještě o něco pro nás zajímavější, jakožto tedy pro Čechy. No a co se týče tohoto zadního přebalu, tak samozřejmě najdeme počet hráčů, pro kterou je tahle ta hra určena, a to je tedy 1 až 6 hráčů, takže je to i solo režim. Je o 14 let a je zhruba na 45 minut. Takhle zhruba by hra měla vypadat a ve třech krocích, když byste mi měli popsat, tak je to vytváříte z opic tlupy a přimějte spolupracovat, aktivujte takto vytvářené rámečky a přilákejte nové opice a rozšířte své možnosti. Takže budeme různě vytvářet opičí, tedy tlupy, tak aby jsme s nimi mohli ovládnout co možná největší část tedy těch vyznačených možností a tím pádem vyhráli celou hru. Co se týče obsahu balení, tak hra obsahuje jednu hlavní desku, 6 desek hráčů, poté 12 dřevěných žetonů hráčů, 24 akčních disků, 48 počátečních karet, 120 karet kmene, 6 pomocných karet, 120 dřevěných žetonů potravy, 47 žetonů energie, 7 dílků předmětů a co nesmí chybět, tak aby vůbec jsme se to mohli naučit, tak to jsou samozřejmě pravidla. Blackfire to přináší na český a slovenský trh, za což jim moc a moc děkujeme. No a my už se teď budeme moct podívat přímo do krabice, ve které toho samozřejmě nenajdeme vůbec málo. Je relativně těžká, ale není ani úplně malá, takže si myslím, že to je adekvátní vzhledem k velikosti krabice. No a v ní najdeme následující. Najdeme tady solovou hru, respektive takové krátké pravidla, co se právě toho solo režimu týče. Poté už klasicky velká pravidla, která by nám měla vysvětlit hru pro tedy 2 až 6 hráčů. Potom nějaké ty dílky na vylupování, jsou tady ty různé opice, které by nám měly přidávat různé bonusy. Tady tohle je nějaký křikloun, tohle je nějaký inteligentní, vzhledem k tomu, že tady má tu žárovku nad hlavou. Tady jsou nějaké staré předměty, které určitě také dokážeme jakožto inteligentní opice potom využít. Starý počítač, nějaká stará konzole, tady je ten starý pinball, případně nějaká motorka nebo moped. Tady už jsou potom další ty desky těch hráčů, jako máme právě tady tuhletu jednu. Jenom tahleta je trošku zajímavější v tom, že oproti tomu 1 až 12, tak tady má různé hry právě od tvůrců, včetně třeba 7 divů světa Duel, což je jedna z mých velice, velice oblíbených her a spousta dalších, takže pro porovnání to vypadá víceméně stejně, jenom s tím, že prostě opice tady nenosí starou ledničku, ale třeba tady nosí přímo i ty hry, takže zajímavá takhle možnost, jak toho ještě využít. Tohle nám to evidentně z toho vybalilo, tady ty dvě hrací desky, i tady tyhle, ty už jsou z části takhle už vybalené, takže taky klidně jednoduše vybalíme, jsou tam teda ty baterky, ale ty nás teďka v tuhle chvíli zase tolik nezajímají, tohle jsou ty poslední dvě hráčské desky. No a tady tohleto, to už by měla být ta hlavní velká deska, ta hlavní deska, která bude uprostřed stolu a bude sloužit k tomu, aby jsme počítali, co máme počítat a aby jsme, řekněme, hru vůbec jako takovou mohli hrát, protože bez té desky by to určitě nešlo. Dále jsou tady nějaké dřevěné věci, tohleto je prázdný obal, do kterého se ještě něco potom dáme. Tady jsou různé malé kulaté dřevěné figurky, které nám budou označovat asi určité věci. No a tady už jsou různé ty další dřevěné komponenty, které se nám budou hodit. Tady další ještě jeden prázdný pytlíček, karty, různých opic předpokládám. Dobře, opice jsou stejné, ale tady tyhle ty různé věci pod tím stejné nejsou, jsou tady různé barvy, tady byla žlutá, tady je modrá, růžová, červená, taková tyrkysová
a potom fialová, takže pro každého hráče. Další karty, co tady máme, tak tady pokračujeme v té fialové a jdeme potom už teda k jiným opicím, které zase budou mít zase nějaké další asi využití ve hře, nebo ne asi, ale určitě, jinak bychom tady tyhle ty karty samozřejmě vůbec neměli. Jdeme celkem rychle, proč taky ne, že jo? To důležité je, abyste viděli, co hra obsahuje. Tady už je ta třetí, ten třetí druh opic, tohle to už jsou ty další opice. Tady je přehledová karta pro každého hráče, takže 6 přehledových karet pro 6 hráčů. Jsou takhle hezky obou straně, aby jsme viděli, o co se jedná. To modré to byla květina, to oranžové bylo ovoce, černé byly obilí, energie, to jsme viděli, to ještě nemáme vyloupané. Takže takhle hezky dohromady vám bude tahle ta karta sloužit k tomu, abyste věděli, co v téhleté hře máte zhruba dělat. No a tady tohle už jsou poslední kartičky, které zase obsahují něco trošku jiného. Tady tuhle tu naštvanou opici v několika variantách. Stejně jako tady tyhle ty další opice. Takže spousta opic, spousta zajímavých věcí. Hezké přebaly je takhle ze zadu, kde zase vidíte v tomto případě asi, pokud to vidím správně, tak Eiffelovku. Také už ale hodně zničenou, vzhledem k tomu, že se nacházíme v postapokalyptickém světě a všechno dohromady tak hezky působí. Opravdu to na mě dýchá takovou atmosférou právě toho, té planety opic, což si myslím, že je pochopitelný a myslím, že i tvůrci s tím tak nějak počítali, že to tak nějak možná na ty lidi bude působit. Myslím si, že teďka do kin dokonce jde nějaký z novějších dílů planety opic, protože i tahle ta série už má spousta dílů, ale to už je asi na nějaké jiné vyprávění do nějakého jiného videa. Takže bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste koukali na tenhle ten unboxing. Chtěl bych poděkovat Blackfire, za to, že mi poskytli tuhle tu hru a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa, případně unboxingu, anebo na Instagramu u nějakého toho reelska, kde se třeba i na tady tuhle tu hru určitě dříve nebo možná později podíváme. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau!